Už som pri ňom za chvíľu, za sekundu. Oni sú v lekárni. Ticho, ticho, ticho. Ujebeme im auto. Poďme. On im ujebal auto, on im ujebal auto. Jo, vyzvednu. Zdravím. Tady vedle, tady. Ale já mám nedostatek financí, prej. Kolik? Počúvajte, borci. Čau, zdravím. Tak Nemáte si to musíš... nožík, nôž. Nemám, Braško. Tak to je v piči. To je v piči. Ale tak si ho kúpne. Tam je normálně... Nejde mi to. Som si kúpil zbrojak, ale aj tak mi to nejde. Tak to je v piči. Tak to vyřešíme, počkej, já si koupím psa a půjdem koupit nůž a pak toho psa podříznem. OK, let's go. Jo, dobrý. Nejaký boržan tu jebal. Už ho máš tady. Ty vole, máme stejný čokly. To je vymrdaný pes. V pozadí mu tam kričí žena, to je retard. Počúvaj, vám zmysl auto, kámo. No, nebo mi někdo s ním odjel, že? No asi, jo. Krysy, vole. To je v piči, no, to je v piči. Cháde. Tak co dělají ty psy, vole? Se budou pářit. A už to ide, ten dvor s tým autom. Hej, to je vaše auto, hej! Počuj, zraz ich, kamo, jeb na to, zraz ich, jeb na to. Obidvo ich zraz. Halo, No, to je tvoje auto, kamo. kde? Nevidím. Tu, rovno, tam naľavo je auto tvoje. Tu naľavo. Už uteká. On mi zobral auto, ten kokot tlustý. Jirko sa mi zobral auto. Hej, Jirko! Jedu do piče. Zbytečný pes. Jau! To si děláš píču zase, more. On mi odrobil auto. Tlustý Jirka mi zobral auto. Poď za Jirkom, ideme za Jirkom, on mi zobral auto, ideme ho dobiť. Som vylútil kaslík. Naboraj do neho, ser na to. Ty kundo, Co je? zadám te tlusej, Vypadni ty debile jeden. smrde vole. Tvoje matka ta kurva špinavá. Po rakovině s tím deadpool filtrem, ty Vyhul se ty debílku, vyhul se. smrkatej smrde vole. Jak po rakovině s tím deadpool filtrem, ty smrde. Kurvo, jedna tlustá špina. Hele, koukej, teďka. Tady to psa ti tady zlikviduju, ty smrde. Hej, ja s tým nič nemám spoločné. Pomoc! Ja s tým nič nemám spoločné, chalani, Ani na 2 minuty tady budete, ani na 2 minuty. Oba dva, kámo. Oba dva jdete, oba dva. To je ty debile vole. A co jako že myslíš, že jsi mi ublížil nebo co jako? Jdi do piči. Ty jdi, chcípni s tvojí matkou s tou kurvou děvkou vymrdanou. Ty špekatej smrde, pičo, po rakovině. Tvoje matka zdechne. Ty kokos, Jirko, v klidu, wow! Jirko, v klidu, Jirko! Nenadáváme na rodinu, jo, Jirko. Jo, budu nadávat. Ja som nič spravil, kamo. Proč mi nadávaš, Jirko? Jirko, v klidu, jo. Neurazil vole. Neurazíme se, jo. Neuražíme se, jo, v klidu, Jirko. Jirko san vole, do piči. Jirko, v klidu. Ty tlustej kokote, jo, v klidu. Jirko. Jirko, vstávej, ty kurva tlustá, vstávej. Ty kurvo. Ty kurva tlustá, vstávej. Špíkama nemůžeš postavit, co ty smrde vole. Že jim nefungují reporty, kámo. Nefungují reporty, kámo. O, jaká ťuf pesnička. OK, vibing. Ťuf vibing. Štvorbrada a pustíme si pesničku v 16 jsem toto. Mama mi zdochla toto, tamto.
Jsem tlustý jak kokot. Idem teraz zapnúť 5M. Budem doma sedieť na riti celý deň, lebo som tlustý jak bomba. Mám 40 a furt hraju 5M, Co je to kurva žena, nevím. Jak si vajbuje proste tlusté meno. Počúvajte cháni, ja som nový stav 1, tak sa všetci ukľudníme, OK? Všetci sa ukľudníme. Neviem, kto je Jango, sa ukľudní tiež. Ty sa tiež ukľudní, OK. Tak sa dohodneme, hej chalani. Za to, že som stav 1, tak ma budete počúvať na slovo. Teraz všetci vyťahnete gany, ich položíte na zem, dobre? Tak sa dohodneme, hej. Ne, ja je srandujú, chalani. To je joke, Tak se jdu se oblízt, jo? Chalani, v klidu, Vidím jo? tady stopy normálně tekutin na celém těle. Jděte do piče, jo? Všichni jděte do piče. Nebo tu nechtěte mě nasrat. Nechtěte mě nasrat! Nie, dobre, chill. Počúvaj ma sem plus. Počúvaj, Manieser! Odomýkam od toho stylu, mám to v piči. Zdravím, do fullu vás poprosím, hej. Zdravím, do fullu, hej, vás poprosím. Tamto autičko do fullu. To musíte udělat sám. To si musím udělat sám? No do fullu. Tak ale já na takhle z té věci nemám čas, jo. Já bych to potřeboval rychle, jo. To je blbý, no, tak No, to nebudete to si mít nic musíte hotový. udělat sám to. A taká otázečka, jo. Proč máte ganu v ruce? Musíte do katalogu a opravit si autíčko. A proč máte ganu v ruce? Taká rychlá otázečka. Protože můžem. Já se bojím v takhle z té Přesně tak to příležitosti. má být, přesně tak to má být. Mám a se bát, jo? To je jasný, když máme ganu v ruce. Tak já jdu do piče, jo? Odtuď, protože já se bojím. Dobře. Tak Mějte se, jo? pěkně, nashledanou. Mějte se, nashledanou. Ale proč to bez oblečení? Zavřete si piču, jo? Co? Zavřete si piču, jo? Normálně zeptal, volej. Protože chci, jo? Ty kundo, mám vystoupit! Nechci kundo, abych vystoupil, jo? Poslouchej mě, jo? No, poslouchám, no. Uklidni se, jo? Uklidni se. Ale rychle se uklidni! Urychleně se uklidni. Rychle! Že mám kúpeň zbrojek, ale mi aj tak nejde kúpiť nôž, prečo mi to nejde? Měl být normálně. Nejde mi to. To si můžete koupit bez zbrojáku, ale normálně v ammunitionu. Ne- Kdo má ammunitionu? Nejde mi to. Ma tam hodíte? No, můžem, no. OK, let's go. Viktor 2, Tom 2, jako Adam 1. S46. Už mám najstick. Akože už mám najstick, tak netrvá, že? Počúvajte, borci. Chcete osať na piču byť dvaja alebo za radom? Ma neserte, OK? Lebo vás tu pozabijam. Co jsme ti udělali, brácho? Ma neser, chál, ma neser. Co jsme ti udělali? Ma neser. Môžeš sa ty kokos spýtať, že koľko tu stojí oprava? Jo, to já nevím teď. Ja, OK. Počúvaj ma sem, ty psychopat. Koľko tu stojí oprava? To se musím podívat do katalogu. Ja, OK. Počuj sa okľudňa, to zatiahni, hej, okamžite. Mňa nechceš nasrať, OK? Co říká? Píčo. V klidu. Tak si seberu, dej si to. A ty opice skurvená vypadni ste odtuď, jo? Mal som sem prísť. Ty opice skurvená. Dobre, v klidu. Zdravím, počuj, vrať mi tie veci, ty kokot skurvený, hej? On mi všetko vylučil. A tá opica ma zastrelila, kvôli tomu som povedal, že je opica skurvená, chápeš? To je kos. Na to nemáš dôvod, aby si ma zabíjal, okamžite mi vrať všetky veci. Ale to je jedno, či máš v ruce zbraň, kámo, ty ma nemôžeš proste len tak zastreliť, kámo. No počúvaj, pre teba to je normálne, že proste len tak príde kokot a ma zastrelí, kámo. Však keby toto spravíš na nejakom veľkom onom... Keby ťa chcel vyhodiť, tak nemôže proste, lebo to je non-RP acting. No, do piči, kámo. A ma ešte vyletili úplne o všetko, gano, o všetko, kámo. Čo ti jebe. A dajaké... Takže teraz si ho zastávam prvýkrát v živote
tohto Uja Yanga, lebo on vám tu chce spraviť kvalitný content a vy to Aha, no nevážne. tak dobrý. Tak To to asi není dobrý. úplně kvalitní content, ale... Však Tak, legit tak. chcel normálne, chcel erpiť Funnycar chcel erpiť, podľa mňa. No, Panichar to No. může erpit, no, ale nemůže přijít do dílny a začít tady, vole, frajerům, který jsou zamaskovaný, tady nadávat čurákům, Mrko, opisu Evi. skurvená a podobně. Evi, prečo dostal ban ony, jak sa volá Tusi, však ten bol so mnou, to bol ten môj brat. On ma vyložil Ten všetko. tvůj Kamarád, brat ale tady přišel, vole, vykropil tady, vylutil Však tady ale týpka. brat dostal, on nekropil ani nemal ganu, on teraz joinul. Halo? On ma vyložil. No, on ťa asi vyľudil. Minimálně na se skoro všechny srazil. Pozdravím do videa, vy kurvy. On každého stranu. Minimálně na se skoro všechny srazil. Pozdravím do videa, vy kurvy. Jango, daj to do videa. Jango, ovne. Jsi asi úplnej dement, ne? vole. Jango, daj to do videa, mak piči. Jango, daj to do videa. Jango, ovne. Jsi asi úplnej dement, ne? vole. Jango, daj to do videa, mak piči. Minimálně na se skoro všechny srazil. Pozdravím do videa, vy kurvy. Dobře, pro příště jim to vysvětlím. Dobre, ďakujem pekne, majte sa. Omlouvám se, ty taky. Pohodička.